No dobrý den, vítám vás tady. Dobrý den, vítám vás v Katusicích. Dobrý den, vítám vás v Trnové u Katusic a mám tady pro vás na prodej pozemek. Píte stavební, jsem zapomněla říct. Ještě drž. Tak. V ceně pozemku je projekt na stavbu rodinného domu. O. Dobrý den. Zdravím vás z Kladna, kde máme pro vás aktuálně v nabídce třípokojový byt. Dobrý den. Zdravím vás z Kladna. Máme pro vás aktuálně v nabídce pěkný třípokojový byt. Nacházíme se v centru Kladna, ve skvělé lokalitě, kde máte všude blízko a dostupné jsou pro vás všechny služby. A vlastně i nadaleko je i příroda a les, který... Jedná se o skvělou lokalitu v centru Kladna, kde jsou dostupné... My jsme řekli, že to mám Kouskova dané. Počkej, já ještě nemůžu. Počkej, já se musím ještě jednou přehrát. Přeji krásný den. Tak to jo, tak to stačí asi. Jo, počkej, já jsem si ještě neutřídila myšlenky. Moment, já si to musím utřídit, jo. A nebo já udělám klasický proslov, to, co říkáme. Dobrý den. Dnes bych vám ráda představila prodej rodinného domu s dispozicí 3+1. No, to, já jsem to špatně naformulovala, no dobrý. Stav domu je určený... Ne, počkej, já jsem řekla, já jsem měla na jazyku k totální, totální demolici. Tady orel. Dobrý den. Dnes se nacházím v úžasné lokalitě u rybníka Liboc. Je to městská část Prahy 6 a dnes bych tady chtěla projít, no, tamhle nám jdou lidi zase. Možná mám pro vás malou nápovědu. Nevíte, kde je Liboc? Jsme na... Tfy! Vítejte ve Stodůlkách. Nacházíme se... No, já to neřeknu. Pojďte se podívat na velice útulný a prostorný obývací pokoj, který přímo navazuje na jídel, který je... Pojďte se podívat na prostorný obývací pokoj, který je situován na jihovýchod a přímo navazuje na útulný kuchyňský kout. Jídelnu. Třetí ložnice je orientovaná na Třetí ložnice je orientovaná na severozápad. Velkým bonusem tohoto bytu je, zase chci říkat prostorná, ty vole, normálně vymažte mi to slovo z hlavy. Velkým bonusem tohoto bytu je zimní zahrada. To je hrozně krátký takový vonice. Dobrý den, dnes Dobrý den, nacházíme se v Hořovicích a připravila jsem tady pro vás prodej stavebního pozemku o velikosti 417 metrů čtvereční s možností rekonstrukce. To je kravina. Dnes vám představím pronájem bytu v Ďáblicích. Centrum Ďáblic prošlo revitalizací a nachází se zde veškerá občanská vybavenost. Dostatek prostoru pro sport a klid. Dostatek klidu a prostoru pro sport, byťa.
Ahoj Aničko, kam jdeš? Nikam. Tohle bude zase na Silvestra. Zamávej nám do kamery, prosím. Líbí, nelíbí, dejte like. Můžem, nemůžem. Můžem. Tento penzion je plně funkční, má zavedenou stálou českou i zahraniční klientelu a majitelé jsou ochotní tuto klientelu přenechat i s objednávkovým systémem, s veškerým vybavením penzionu a to vše za blablabla. Tento penzion je plně funkční, má zavedenou stálou klientelu, řekla jsem těch 18 let. Tak jak se vám penzion líbil? Přijďte na prohlídku a můžeme si popovídat o dalších podrobnostech. Tvoj, ještě jednou.